Zdravím vás u dalšího vlogu, je 6.45 a já doufám, že v tenhle ten čas už se spolu nikdy neuvidíme. Ne, že bych vás jako nerada viděla, ale tohle to je nekřesťanský čas, nechápu, jak jsem mohla takhle stávat do školy vždycky každý den. Nic z toho není dobrýho, prostě nechci takhle stávat, takže držte mi palce, ať tady nikdy nespadnu a neusnu za volantem. A jedem. Na lekci od 7.15, protože beru záskok a naštěstí jakoby je to na Pankráci, ale otevírají se tam garáže v 7, tak doufám, že budou otevřený, mám to fakt jen tak, ještě než to stihnu všechno připravit. Ale tak co, nebylo na výběr jako. Tak to je strop, já doufám, že to za chvíli jakoby pustěj, protože já si to potřebuji připravit sakra. Aspoň tam budou místa jakoby tady na parkování. Vidíme, kolik dneska dorazí tam lidí, jakoby, nevím, někdy včera, ježiš. Jo, předevčírem tam bylo 20 lidí na lekci, no je to dost. A už tam jakoby odhlásili 3 lidi, ale nemyslím si, že furt přijde těch 17, ale nemá. Kdo nepřijde, dostává ban. Dělají si to sami ty lidi. Já už mám za lekci. Už mám po lekci, všichni odešli. Přišlo docela dost lidí, nebo nevím, 14 lidí na ráno dobrý. A všichni byli mega super, šikovný. Mělo to dneska dobrý vibe, pouštěla jsem super písničky. A teď už tady jenom oblíknu a jedeme domů. Jako ty kruhy pod očima nesmysl. Takhle. Tady pouštím muziku. To je ten kabel, který jsem si kvůli tomu kupovala za litr. Ale dobré, je? A tady mám věci, ani jsem nebyla v šatně. Tak uvidím, jak mě to dneska, jako jestli mě to nabije nebo nenabije. Protože včera jsem taky stávala na ranní lekci. To bylo trošku fej, ale to je jedno. Ale byla jsem pak úplně strašně v prdeli. Úplně pálily oči. Strašně to bylo. Už jsem doma. Nejhorší na tom je, že já jsem taky trochu spocená. Nebo já jsem docela spocená. Hlavně tady ty materiály těch triček a všechny z těch mikinek, co mám, to v tom je pot. Jako na to, že to na sport, tak v těchhle z těch materiálech je ten pot cítit mnohem víc. Jakoby na tom kroně tréninku necvičíte s nima, máte jiný lex, třeba body pump a to, tak tam cvičíte celou dobu s nima. Tady jen tak jako chodíte, koukáte, kdyby nikdo nevěděl a tak. A jinak bych to ráda zacvičila, bych mega ráda prostě cvičila. Ale to nejde, ale pak jako cvičím mezi těma kolama břicho a pak na konci taky jenom fakt mini cardio, ale spotíte se, že já se teď jdu umejt, já mám fakt jako nejsem zvyklá na to takhle ráno vstávat, nechápu prostě, já jsem tak ani, jak jsem takhle mohla fungovat ty roky, ale já jsem byla úplně v prdeli celý ty roky. Fakt jako cením lidi, co vstávají ráno, jsou ranní typy, pro já ne. Já jsem ten typ, co jakoby ráno se hezky vyspí a pak maká, tyjo, přes jako den, když je světlo a tak a večer jsem taková aktivní, ale ráno to po mně fakt nechtějte. Mně přijde jako, že tohle nemě ani nenasá, to, že měla nějaký super dlouhý den. Tohle mě spíš úplně jakoby hned ze začátku jde, mám úplně pálení oči, to poznáte. Asi budu takhle celé video s brýlemi. Bordel jsem, jak jsem říkala, neustala. To je takový make-up ze včera, což já nedělám takovýhle bordel. Musela jsem vyluxovat pavouka, byl strašně ošklivý. Chtěla jsem říct, že jsem po ranní sprše. Strašná ozvěra, já vím, sorry. Ten mikrofon možná to nějak koupím, ale já nevím ani, jak se dělá s nějakým mikrofonem lidi, jo? Že bych si koupila k tomu a jak pak ten zvuk nahraju. Nechápu, nechci to nedělat. Ale musím po sprše, ale už jsem měla trošku nutkání si potom blíz do župánku, ale župánek mi nedělá vůbec dobře, po župánku bych tady ležela jenom u televize, takže vzala jsem si tento krásný set Victoria's Secret, který ani není vidět, že Victoria's Secret stál hodně, a není to ani vidět a můžu nosit jenom na doma, protože tyhle kraťásky, to mi z toho lze prdel, doufám, že mě tady ve videu nikde nevyleze. A tady to tričko jakoby vypadá trošku jako pyžamo, ale normálně nebojte, mám pod tím takovou poprsenku, jsou strašně hezký. Spravím, jako by mě hlava vůbec ještě nepila, nejedla. Ale chci vám ukázat novej můj oblíbený chili gel. To je z toho PR bač, který by poslali, tenhle ten modrý, zapamatujte se ho. Úplně to voní a je takový svěží a voní to jako nějaký přípravky pro mimina, takový ty hezky voňavé věci, fakt hezký. A dala jsem si jenom krémík, abych hezky měla hydratovanou pleť. Tenhle ten seforácký, to je denní i noční. Asi si udělám míchaný vajíčka, dlouho jsem neměla míchaný vajíčka a já miluji míchaný vajíčka. Ještě když si tam třeba dám cibulku nebo nějakou dobrou šunčičku. Ano, takže 3, 2, 1 a budeme mít vajíčka.
A jak se tomu říká, správně ráno dělá den, takže tady máte ty moje special míchaný vence. Vajce, já mám fakt mega ráda a mám je top, protože já nevím, jak jste zvyklí vy jíst míchaný vajíčka, ale oni nesmí být moc suchý. Když je to suchý, tak je to hnusný, musíte být trošku takový jako ještě nedodělaný. Takhle okurka osolená, pomerančový džus, kapy, vodička a dva toasty z žerve, protože jeden by nestačil. Dneska zrovna mám chuť na to si dát takovou jako větší snídani. Nikdy nemám chuť jíst vůbec. No a máme teda kolik je, abychom viděli, kolik je hodin, je 9.15 a já mám restíky ze Survivorami, viděla jsem dva díly, ale nemůžu si pustit ani jeden, co bude strašně dlouhý, jako reálně to dlouhý, strašně bych se u toho zdržela. Tak jenom chvíli a nevím, kdy to doženu, možná večer, ne, večer to taky nedoženu. Pouštím si video od Kačky. Jdu teď mate na robíčko. A jsem něco jsem chtěla říct. Jo, tady mám to vždycky takový břicho, ne? Nebo jako, není to velký břicho, ale ten takový, já nevím, musí přijít, kdyby mi tam rostlo mimino trošku. Ty vlasy mám ze včera. Já jsem to tady takový zlakovaný, už byly včera jako masnější a vlastně nevidím se moc zezadu, ale mám pocit, že to vypadá docela dobře. Že jsou to takový jako větší beach waves, tomu říkáme, dneska, když chodím na vlasy. Dneska se budu snažit toho vypít fakt jako hodně. Toho vody. Nesnáším tohleto vyklepávat, protože mi to vždycky jako hnus, přitom jakoby je to jídlo, jo, jenom. Ale takovýhle vajíčka, jak tam na tom jsou za to zachycený, úplně mi to nelichotí. A jako skoro každý vlog, protože já točím, mě přijde teď, nejsem si jistá, každý čtvrtek, tak já prostě každý čtvrtek, max pátek uklízem, takže to vždycky vyjde. Nic novýho, takže já jdu zase uklízet, uvidíme, jak mi to dneska zabere. Máma říká, že se s tím prostě strašně piplám, nebo že mi to prostě trvá dlouho, ale to není jako, že bych, nevím, mi soutřela a pak 5 minut se dělá. Prostě já furt jedu, akorát nevím, dělám to nějak dlouho, asi se s tím víc piplám. A jdu prostě uklízet, je to moje vášeň a pak budem asi i prát. A ukážu vám tady náš špajs, protože to jsme jakoby dřív neměli a je to bordel furt, jo, máma bude mi nedávat, protože tady ukazuje, že to je bordel, že to nemůžem ukázat veřejně, za mě to bordel není, prostě každý máme nějaký takový sklad všech těchto těch věcí, ale i tak mi se to líbí, je to krásně vyřešený. Takže takhle, když vejdete tady ze strany, já půjdu takhle sem, tak je tady tahle ta polička, co já jsem měla dřív v pokoji, je to z IKEA, jenom jsme to tady takhle, to tady předělaný ke zdi a krásně si se můžete dávat další věci, prostě uložený prostor. Tady se předělalo, je to fakt hodně takový DIY hřebík a visí na tom mop. Tady trochu cákala voda, takže to se bude muset natřít. Já budu ještě malovat stejně, protože nemám furt vymalovaný pokoj, proto taky nebyl room tour ani nic. Lux, kýbl, tady nějaký bordel, to je z lednice, to jsme tam nějak nedali. No a takhle tady máme věci, jo, prostě chtělo by to mít všechno v těchto těch, to jsou nakoupený v těchto těch krabicích, nebo aspoň nějakých průhledných, ale těžko se to dá, no. Tady léky, krabice s lékama, máte taky doma takovouhle krabice s lékama. A prostě bordel, jo, tady tyhle ty nějaké jako ozdobičky, jo, tam nějaký, pojďte nějaká nafukovačka. Takhle, tady nějaký toaleťáky, papíry, mám jich hodně na uklízení. A prostě tady, jo, nějaký jsou třeba stuhy, prostě takový ten bordel, máma fakt bude strašně naštvaná, že to tady ukazu. Tady máme nějaký, jakoby, drogerkový věci, klasika, můj nejoblíbenější krém. To byl taky fajn, akorát mě moc nevyhovovala ta textura, ale hezky to vonilo. Kokos, to se musí nechat. Tady nějaký zase věc na uklízení, tohle stojí na okna, na zrcadla. Tady prostě krabice plná nějakých hadrů, to jsou většinou třeba starý moje pyžama, to je moje starý pyžamo dětský a máma to pak používá vlastně jako utírky a máme takové hadry z toho, z těchto vyhozených věcí. Vůbec nevím, co je v tomhle. Rukavice, jo. Tady krabičky a tady jsou prostě moje nějaký bundy a nějaký kabáty. Milion koženek a tady jsou podložky do koupelny, hezky kokolíno a vyvášek budeme používat, ale já jsem dostala jakoby 3 na vyzkoušení a máma den předtím koupila taky, jo, takže máme tady teď trošku zásobičku, tady máme koš se špinavým prádlem, tady tašky,
dárkový papíry, nějaký balící a házím sem já i třeba nějaký jakoby tašky z nákupů, které jako nejsou úplně zahození, jo, že jsou prostě furt bytelný. Ale my tady máme taky jakoby slušnou zásobičku, no. A takhle tady taková prostě spíš, no. Tam nahoře jsou furt ty obrazy, ty rámečky z IKEA. Vůbec ještě jsem to neudělala, jako trvá mi to strašně dlouho. No a už mě vidíte s mýma každodennýma produktama, chtěla bych říct každodennýma, ale to ne. Každotýdenníma, cif, písek, to používám na koupelny, na záchod, na koupelny, vlastně už mám jenom jednu koupelnu, dřív jsem musela mít tři koupelny, to bylo něco. A to používám teda jakoby na záchod, na umyvadlo, na vanu. Pak můj nejoblíbenější Sanitol, doufám, že tam máme, protože je prázdný, takže to doplním. Tomu si beru ubrousky, protože takhle já uklízím. A cif na nějaký zrcadla nebo na nějaký šmouhy. Pak budu luxovat, vytírat a budeme mít uklízeno. Jsem v procesu uklízení, mám povětřený všude prach, všechno srovnaný, mám umytou koupelnu. Hej, teď musím mít strašný břicho, to fakt dělá, to nejsou slušivé kraťasy, takhle bych to řekla. Rozhodně to nejsou slušivé kraťasy. No ale než budu luxovat a vytírat, tak si převleču postel, teď už z toho se vždycky práší. A moc se těším, až si převleču postel, protože není nic lepšího, než jít spát do prostě té voněvý, čistý postele. Tak na mě někde na TikToku vyskočilo, že prostě radlo nebo prostě jako i povlečení byste si měli měnit jednou týdně. Nebo jednou za dva týdny. Něco takového a já opět, že co? Tady teď bude sedět. Iš, to mi křuplo strašně v kyčli. Nade se luxovat, pokračujeme. A ještě mezi tím taky dávám prát bílý. Dneska tam je jenom všechno bílý, protože minule se to úplně nevyvedlo, jak jsem tam něco smotala, ale tak nebylo to nic drastického, nebo byl to prostě pyžama, takže je to jedno. Dávám tam i tyhle ty nový trička, který mám s Intimissimi, bílý dvě, protože nosím pořád bílý trička, já to úplně miluju, ale už to úplně taky není takový, už to není úplně takový friendly, když tam máte z těch všech deodorantů fleky v podpaží. Takže bylo na čase to obměnit a dát tam nový. Prostě je to z obchodu a úplně to nemám ráda nosit nevypraný. Ale neříkám, že to nedělám, protože včera jsem to třeba udělala s novýma kalhotama, vzala jsem se na hokej takový zelený kaky kalhoty volný. Protože když prostě máte něco nového a potřebujete si to vzít hned a těšíte se, tak prostě vás to nezajímá. Jo, já jsem strašně jako čistotná, ale tohle moc čistotný není, no. A dávám tuhle z tu aviváž. Ano. Ano, těším se, až to bude krásně vyprané všechno, čisté a voněvé. Oli. Ahoj. Je to Bobísek. A tam dojde. Dojde. Tak pojď, ukaž nám to. Je to tak to? Víš, jak on je teď, jak podnapíjí u půl, ty chlapí u toho baru, jak jsou, jo? A teď ještě chtějí. To je málo lákavý, tak chce červený. Obídek u babičky, ale dělala to máma, ne? Ano. Ale knedlíček taky máme kupovaný, ale dobře, to ohřeješ aspoň. To dobře uděláš. Já cibuli tam nepotřebuji ne? K tomu. Mm. To je dobře, že to cibuli. On tady, on toho má moc tady. Tady se dívá, tam se dívá. A ty nohy. Slaný to je, ne? Přijímám. Tak jsme nic nepřisolovali. Ano, ale. Ty krása. Je, teď už padá. No. Bouknul se trochu? Ne, jest tak si moc trochu se jen tak. Aničko, a myslím, že by byla dobrá doba na spaní. Já myslím, že je. Ne? Tak dobře. Tak ne. Hodinu, ale já ti jsem řekla, že budu jezdit s kočárem. Tak si odpočiň a potom. Tak dobře, no. No. A jedeme druhá pračka, teď tmavý, zase na hodinu. Chtěla jsem tam dát ten hadr, kterým jsem včera měla auto. Strašně z toho teče furt ta špína. Mám auto, prostě ty vnitřky a ty šmouhy na tom autě, prostě strašná špína, neskutečná. Ale zapomněla jsem teda a už to tam jako nejde stopnout a otevřít, no. Takže hadr se ještě počká. Tady už jsem teď pověsila to bílý. Mám tady to prostěradlo a peřinu. A vím, že je to špatně pověšený, ale Bluebird dával druhou flešku a některý zmizel druhý věšák, takže budu to muset poskládat sem. Teď je šetříme s místečkem. Nevím, jak to takhle usne. Usne? Nevím, jestli to usne. A teď koukejte na tu špínu, co je z té body, z toho kýble. Jako nechápu, jestli tady chodíme, nevím.
špína. A miluju to, to prostě miluje to úplně jako, že je vidět, že jste tady udělali kus práce a že se to prostě dostalo pryč. Už mám uklizeno, je to prostě skvělý, je to skvělý a miluju to. Já jsem dřív jako nějak na úklid nebyla, nebo jakoby vždycky, když pak mě máma k tomu nějak donutila, řekla, že jak mám uklízet si tohleto, nebo vždycky jednou za 14 dní jsem nějak jako se dělala, utírala jako prach v pokojičku a tohle. Ale moc jsem tak jako neuklízala, spíš uklízala jako máma dřív, že jo, tak jako byla jsem kiddo. Ale prostě uklízím jenom já a je to skvělý a já jsem někde viděla, že vždycky nějaký holky se strašně jako uklízejí, tak mají právě nějaký jako bordel v hlavě, nějaký nevyřešený věci a tím, že jako uklízejí, tak jako na tak zapomnou, anebo se tak jako ty věci srovnají, prostě, že kdo má bordel v hlavě, tak jako uklízí, aby se mu to nějak jako asi srovnalo. Tak já teda bordel v hlavě nemám, nebo jako nemám žádný nevyřešený věci, ale prostě uklid miluju a je to jedno. Je to prostě každý týden a ten pocit vždycky, jak mi prostě uklize na všechno. Všechno je krásně čistý. Nechápu, jak jenom může být jako nějaký velký bordelář. Jako já vím, že někdo má nějaký jako nemoce, že prostě třeba ani neuklízejí, má nějaký děpky, vůbec nic jako nedělají, ale to je tak skvělý prostě uklízet. Já myslím, že když si k tomu najdete tu cestu, ty prostě to nejde to nemilovat prostě. Je to váš domov, něco, kde se máte cítit jako dobře a vždycky, když tam přijdete, tak se máte těšit domů, nebo prostě, že tam máte hezký. Ještě chceme s vámi udělat jako nějaký věci, kupovat ten gauč, protože to ještě jsme furt neudělali, nejsou tady pověšený ty nějaký obrázky, chceme něco s holkama i malovat, viděli jsme na TikToku takový nějaký obrázky, že malujete růžovým temperem, jaký srdíčka, bylo by to moc hezký. Protože jsem úplně do pokoje svýho nějak nechci spát jakoby fotky, protože jsem měla jako v minulém pokoji, měla jsem úplně tu desku od toho kosmetického stolečku jsem měla plnou jakoby fotek a to už jsem se jakoby nabažila. Takže jako ještě je tady co jakoby dodělávat, ale prostě líbí se mi tady, mám to tady ráda a cítím se tady jako doma, jako lidi, co to doma hezký nemají, tak podle mě se ani tam nemůžou cítit jako doma, nebo já ještě skočím za ségrou, jak jsem říkala, už v jednom vlogu všichni bydlíme v jednom baráku. Asi bála jsem, že jí pomůžu s úklidem, protože toho má hodně, protože má dvě děti, do toho ještě jako pracuje a tak. A moc jako nikdy ona nebyla na úklid, jo. Takže tak, ale pomůžu, protože je to potřeba. A dneska mi přišly peníze asi za dlouhou spolupráci a já mám úplně chuť si koupit všechny ty věci, co jsem vám říkala. Teda ne všechny, nejsem debil, jo. Byla jsem na ekonomické škole, tak vím, že nemůžu všechno utratit. Ale strašně si chci koupit tu Pauline kabelku, tu hnědou, jak jsem vám ukazovala v minulém videu. Druhá pračka taky pověšená, hezky se mi to vešlo. Ještě je tady, jako kdybyste někdo chtěl si pověsit k nám tričko, můžete. Dám si teď trošku pauzičku, jelikož mě bolí záda, jako kráva z toho uklízení. Nejhorší luxování a vytírání. To prostě jinak nejde, než že se musíte k tomu vohnout. Jinak u Tise, kde jsem byla třeba přes hodinu, jo, takže jsem tam uklízala trošku díl. Kolik je? Půl čtvrtý, pak jdu cvičit, takže teď si chci dát fakt jakože pohodu a ukážu vám, na co se teď koukám a dám si nějakou sváču, nevím co. Já nemám chuť, ale vím, jakoby, že budu mít hlad. Tak jde mě něco vymyslet, co si dám. Tohle svačina, mám klasický tam bílý jogurt řecký a z toho jsem si nakrájela celý banán. A skleničku s vodou a jdeme zase pít, protože málo piju. Přemýšlím, že bych začala brát nějaký jako doplňky stravy, protože jsem brala nějaký vitamin a ten už mi došel. Nějaký doplňky stravy, možná bych zkusila takový ty nějaký medvídky na jakoby růst vlasů. Protože já jsem slyšela, že to jakoby fakt funguje. Je to tady ten seriál a nechte se prostě překvapit. Nechte se překvapit, kdo to znáte, dejte mi vědět, jestli vám to líbí taky nebo ne do komentářů. Já vždycky si říkám, vždycky koukám na Netflix, že tam není nic novýho, nebo jakoby je tam nový, ale nic mi jakoby tak na první pohled nezaujme. A pak stejně jakoby nemám co dělat, tak se to jakoby pustím. A je to něco jako tenhle ten seriál, prostě naprostá bomba. Outfit, v kterém jdu ještě ty polštáře, strašně mi to vadí. Mám pod tím ten růžovej set. Define, se to jmenuje ta značka, kdyby jste někdo chtěli. Hodila jsem přesto My Protein, bylo to tričičko, nechci jít tak odhalená a pro venku ještě není úplně takový teplo. Gymshark, tyhle ty kalhoty, taky jste se na ně hodně ptali. Neobjednávala jsem nic z Gymsharku online, všechno jsem kupovala, když jsem byla v Londýně na podzim, takže tak a jdu cvičit. Jdu zase na pankrác, ale teď už jdu cvičit já. Kdy to bylo včera, jsem měla to auto? Tak včera jsem to tady úplně vypucovala.
Luxovala jsem, potila jsem prach. Luxovala ještě teček na řas. No, jo. Vím, chrastil tam. A kaničky. A pak jsem ještě otírala takhle, jako když otevřete dveře, takhle ty rámy, to je vždycky nějaký zasraj, nechápu jak, jako. A pak jsme měli auto na zahradě, no. Byla, pršelo nám do toho, ale to nevadí, jako. Jak to znáte, prosím. Jo. Ale ještě, šla jsem to tam jarem a měla jsem košátko. Takhle. Je čisto, no. Kdybyste někdo chtěli umýt auto, není problém, ale za prachy. Já bych chtěla bydlet. Vůbec mi to nevadilo. Úplně hezký byt bych si to zařídila. Ano. Máma míří do Intimisy, protože jsem jí influencla. Chci si taky koupit bílý tričko prostě, no. Co? A jaký? Šedivý, tam je vidět plot, ale tak ty se nepotíš, to jenom já vlastně. Uka, co jsi skoupila? A proč ne? Protože jsou moje. Když nepotej se mi furt někde. Máma miluje sushi, víte? Úplně vždycky na to ho chytne mlsná a ona no sushi. Protože to si doma neudělám. Tady se staví metro. Metro jde, vidíte tu džuznu, to je z nějakého hororu. To je nesmysl. To není to, co jsme objednávali. Je? Není to úplně jinak na tom. Ne, losos ten a tady jo, to stejný. Já si to pamatuju, ještě si stěžuji. Obrázek byl jiný. Máme. Domů! Teď jsem si prostě sedla takhle tady. Do špajzu, který jsem ukázala ráno a předávám tady storíčka. Smrdím strašně. Už si mít hlavu, furt tady sedím. Nevím proč. Taky stalkujete tak moc, až najdete věci, které jste najít nechtěli? Ne. Protože mě se to stává dost často. Já jsem jako v tom hodně dobrá a vždycky pak narazím na věci, které jsem nevěděla úplně. Nechápete. Miluju tenhle ten můj košík. Koukejte, kolik tam mám produktů. A to prostě, když budu potřebovat... Uhoj! Když budu potřebovat, tak mi... Já jsem to již nahá, víte? Když budu potřebovat, tak a napíšu si, tak oni mi to pošlou. Je to top. Miluji to. I love it. I love this košík. Zatím tak, nebojte se, mám pod tím kraťasy, jo. Jisté na vás neukazu. Zatím tak nějak bohužel uschly jenom, jak vidíte, dva povlaky na polštáře, ale to je mi jedno, protože já stejně spím jakoby na dvou. A ty další dva dám vždycky stranou, ale jenom to hezky vypadá na tý postele. Ale už fakt si musím koupit velký polštáře, naduchaný takhle dva velký a před nimi budu mít takhle ty menší polštářky. Mám umytou hlavu, namazaný tělo, udělanou skincare a jdem se natáhnout k televizce. Právě jsem si koupila tu kabelku. Polín. Jestli něco nesnáším, tak je to fénování vlasů. Potřeboval bych víc natáček, ale nevím, jak bych s tím spala. Každopádně přehnala jsem to s termoochranou, prostě s krémem. A už cítím, že mám prostě tady masný vlasy. Zabila bych se. Byla jsem konečně na té dentální hygieně, o který jsem vám tady mluvila. Dávám vám tady Instagram slečny, jmenuje se taky Verča. Speciálně Instagramový účet, který má jako na dentální hygienu. Ta ordinace byla nádherná, všechno tam bylo krásný a já mám zase krásně čistý zuby, žádnej zubní kálen, koukejte. A tak to má být. A teď si jdeme ukázat, jak to budu udržovat. Jinak povolili jsme se. Budu si asi muset zakoupit, nebo budu muset, nikdo mě do toho nenutí, ale já bych chtěla elektrický kartáček, ještě nemám elektrický kartáček, jak vidíte, a jsem poslední v tomto století, kdo nemá elektrický kartáček, protože udělám mnohem víc práce, nebudu se u toho muset tak namáhat a prostě, chápete, tam věříte celkem na jistotu. Takže, ještě nejdřív klasické, ale aspoň mám dobrý kartáček Cura Prox 5460. Nejlepší kartáček, jako předíče manuálního kartáčku. Máme vyčištěno a jdeme na mezizubní kartáčky. Tohle ten jsem použila normálně, ale jak jsem to vynechala, tak myslím, že mi jedna doktorka, jako dentální, to není doktorka, nevím, kdo to je, prostě ta dentální hygienistka, mi řekla, že když to nečistíte dva, tři dny, tak se tam zase udělá ten zánět, takže a tečou a pak vám krvácejí ty dásně. Takže musím, teď mi taky budou krváce, protože na to fakt nejsou zvyklí. A za chvíli to poteče, to uvidíte. To poteče neskutečně. Takže kam to narvu,
Tak tam to dám. Vidíte, už mi tady teče krev. Jdeme na spodní. Jako za mě je to strašná piplačka si tohle z toho furt dělat. Ale jako stojí to za to. Pak máte fakt hezký zuby, ale nechápu, někdo třeba vůbec se vyčistí jenom normálním kartáčkem, vůbec nepoužívá tyhle žádný další pomůcky a nemá zubní kámen. Nechápu, jakoby, jak se to stane. A pak to udělám já a ten zubní kámen je tam okamžitě. Pěkně mi tam z toho teče krev. No a teď buď mi Verča říkala, že zubní niť, ale to já nesnáším, a máme doma tyhle ty, nevím, jak bych to řekla, praky, něco dost podobného zubní niti. A tím dojedu jakoby ty přední zuby, který, kam jsem nenarvala prostě ten kartáček. Když nebudete tlačit na ten zub, bude vás bolet ta dáseň a bude vám to krvácet, ale vy zajedete pod tu dáseň a vlastně já to furt takhle tlačím na ten zub, jo? A takhle jdeme všechny zuby. A takovou menší kontrolu, jestli máte dobře vyčištěný zuby, poznáte tak, že si zjedete prostě po těch zubech jazykem. Zadrhává, tak tam to máte špatně vyčištění, tak vemte kartáček a dodělejte to pořádně. Takže mám vyčištěné zoubky. Ne, dneska prostě dáme tím zubům jakoby voraz, protože mi krvácej, ale třeba 3-4 dny a budu dávat zase domácí bělení. Já jsem dlouho nebělila a furt tady tenhle ten zub není bílej, jsou tam prostě na tom skvěry, takže musím ještě pokračovat. Vidíte tak Survivora, další díl jsem nestihla, takže budu to muset dohánět jakoby zítra, ale dobrý, protože do nových dílů to ještě jakoby stihnu. Je něco před 11, chci jít spát v 11 a budu spát do 7:30, tak doufám, že aspoň něco naspinkám a Aňa to, asi v sobotu to možná jakoby dospím, no. Jak bych shrnula dnešní den? Dnešní den byl velice produktivní, nebo pro mě. Vlastně jsem vám neukázala nic moc jakoby zajímavého zase. Tady prostě jsem byla doma, taková je realita, ale lítala jsem tady jak hadr na koštěti. A takové dny opravdu nemám všechny, jo. Myslím si, že no teď čekám taková neděle, myslím si, že se budu válit jako prase v žitě a vůbec mi to nevadí. Prostě nějaký den mám plný a nějaký se úplně válím. A jsme na tomto místě, jsme v mojí posteli, i ty vlastně teda, to je jedno prostě, je mi to jedno. Takže to znamená, že jdu spinkat, strašně se těším. Zase hoďte mi nějaký komentář, na všechno odpovídám jako vždy. A je mi to až trapný, ale musím vám to říct, prosím vás o odběr. Stejně jako mě sledujete třeba někdo na TikToku, na Instagramu, tak máte tam ten follow. Tak tady mi dejte prosím odběr, je to velice pro mě důležité. A vidíme se u dalšího videa, takže příští týden. Mějte se hezky, čau.